V každém případě ale v té energetice končí doba, kdy se energie přestaly pro mě z nepochopitelných důvodů řídit skrze fyziku, ekonomiku a logistiku a jediným argumentem byla ideologie. A začíná doba faktického posilování energetické bezpečnosti. A ta je založena na ceně, na dostupnosti energií a na diversifikaci zdrojů. Popsal jsem zde v čem. Dalším klíčovým pilířem pro posílení hospodářského růstu je vytvoření investičního prostředí. My jsme slíbili v našem programu, že budeme přecházet od dotací k nepřímé podpoře. Před chvílí jsem to zde zmínil například na těch obnovitelných zdrojích. A rovněž tak již činíme i v tom mezidobí, myslím tím od vzniku vlády do vyslovení důvěry. Protože už jsme schválili záruky, záruční programy. Nepochopil jsem, proč zde rok a čtvrt, rok a půl nefungovaly záruky poskytované vždy v minulosti Národní rozvojovou bankou. To nebylo kvůli nedostatku peněz, ty peníze byly připravené. To nebylo proto, že nebyl vypsán program, on byl dokonce i vypsán. Ale nesprocesovalo se to, dobře slyšíte, rok a půl se procesovaly záruční programy. Takže v pondělí nastoupila naše vláda, ve čtvrtek byla tisková konference, všichni dostali 3 dny na to, aby připravili záruční program, pracovali, děkujeme za to, a ještě před koncem roku jsme spustili program Národní záruka a už malé a střední firmy mohou čerpat. A tento týden, myslím, že to bude ve čtvrtek, představíme další část tohoto programu a to jsou investiční úvěry Národní rozvojové banky, tak zvaného programu Expanze, hyperpopulární program, který kombinuje potom komerční úvěr právě s úvěrem Národní rozvojové banky právě pro podporu investic. No a to nejdůležitější, co zde určitě padne od mé ctěné kolegyně Mrázové, bude stavební zákon. Žádná novela z Brusu, komplet nový stavební zákon. No, Piráti tady dnes začali couvat, když chodili k tomu pultíku. Z mého pohledu měli chodit kanálem a nikoliv pozadu. Protože za to, co způsobili se stavebním řízením, co způsobili se stavebním povolováním, tak za to si nezaslouží nic jiného. Každý v téhleté zemi může kritizovat pomalost stavebního povolování. Každý může kritizovat systém stavebního řízení. Každý může kritizovat, co chce, s jedinou výjimkou. A to jsou Piráti. Protože to, co oni napáchali, to je něco neuvěřitelného. A teď se to musí dávat dohromady. Takže ne, že 4 roky jsou pryč, přátelé. 5 let je pryč. 4 roky v průběhu tedy předcházející vlády a ten 1 rok na to, aby jsme dali do pořádku všechnu legislativu. To má celý rok, vlastně teď budeme dávat dohromady stavební zákon. A to prosím pěkně, zaplať pán Bůh za to, že jsme ho připravili. Rok a půl jsme ho dělali, je v paragrafovaném znění, na první vládě byl odsouhlasen, jdeme zrychlenou cestou, žádná kolečka, jdeme rovnou tedy přes poslanecký návrh, přes poslaneckou sněmovnu, ušetříme tím 4-5 měsíců, ale to, co je podstatné, tak v tomto roce bychom to měli zvládnout. A pak už nastávají další kroky v podobě toho stavebního úřadu a tak dále. Teď nebudu chodit do detailu, ale to, co je důležité, je připraven. A je velmi, velmi pozitivní odezva z celého stavebního sektoru, který přišel díky Pirátům o desítky miliard korun. Co dále ale připravujeme pro posílení investičního prostředí? Odpisovou politiku. Z našeho pohledu je to ta nejvíce motivační politika, která může být a nezasáhne bezprostředně napřímo tedy v rozpočet. Zasáhne ho, ať jsme objektivní, ale v tom čase se to vykompenzuje samozřejmě, tak aby se zase v tomhle tom, ať hraje otevřeně. Za další musíme jít přes nefinanční nebo říkáme nepřímé investiční pobídky. Není zase tak složité koupit si investora ze zahraničí a potřebujeme je nutně. No ale já nevím, tak jako máme se pochlubit tím, že sem přijde investor, kterému dáme v 10, 20 nebo 30%, dokonce 27% z jeho investice. Je to prostě transakce, my si ho kupujeme. Není lepší zde vytvořit prostředí, kde zde budou mít ty firmy solidní podmínky v oblasti cen energií, v oblasti daní, v oblasti trhu práce, v oblasti byrokracie, myslím tím nízkého stupně byrokracie, než si je tady draze kupovat a pak tady budou mít vysoké náklady, tak to je přesně ta cesta, kterou jít nechceme a budeme podporovat například státní developerskou společnost CIRS, která dneska získává zajímavého investora v jednom regionu, je to na Chebsku a ku podivu mohlo by to být, když to dobře se dohraje, bez investiční pobídky, pouze s dobrými podmínkami stran tedy té lokality.
Musíme zde vytvořit pro firmy kvalitní výzkumnou základnu. Slíbili jsme vám co? Že provážeme výzkum s praxí. A co jsme udělali? První krok v Radu vlády výzkum, vývoj, inovace jsem si vzal pod sebe, čímž vlastně říkám, že to bude nedílnou součástí hospodářství. Vytváříme už na to dneska infrastrukturu, zázemí a posuneme systém jak hodnocení, tak financování. Není to prosím pěkně jenom o tom, že se bude dávat více peněz do vědy. To je velmi populární, velmi hezké, ale musíme se taky dívat na to, kam to dáváme, jak se s těmi penězi zachází, je-li to skutečně výzkum, jaké mají výsledky, a to je to, co nás bude hodně zajímat. Určitě zde za chvíli bude kolega Bednárek, o dopravní infrastruktuře, která je rovněž součástí naší hospodářské strategie. Ale já to zkrátím. Bylo zde mnoho slov, zejména v tom posledním roce, mnoho fotek, leč ve finále 48 miliard chybí. A teď nic proti fotkám. Já jsem se taky fotil u těch přejezdů, taky jsem se fotil u těch dálnic. Ale když jsme předávali naší agendu, tak jsme předali rozpočet státní a předali jsme rozpočet Státního fondu dopravní infrastruktury. A měl jsem čisté svědomí. Měl jsem rekordní rozpočet na SFDI, ale byl přesně a věrně zobrazen ve státním rozpočtu. Ještě jste nám za to, jakožto opozice, pak už tady koalice, vynadali, že byl vysoký. No tak vy jste předložili schodek, který se na první pohled tvářil, že tak vysoký není, ale jak si zazdíli se tam 48 miliard korun jenom na tu dopravní infrastrukturu. Ať jsem přesný, pardon, ne 48, 45. 37 plus 8, tak je to přesně 45 miliard. Ty další 3 miliardy jsou za ministerstvem dopravy, ale nikoli za stavby, ale za provoz a tak dále. Takže 45 miliard korun tam chybí. No tak 45 miliard se teď těžko dává dohromady. Takže jdeme stavbu po stavbě a snažíme se to prioritizovat a zachránit, co se zachránit dá. Takže méně slov, více činů. Musíme vytvořit digitální infrastrukturu. A zase méně slov, více činů. Ještě nevznikla vláda, už máme digitálního zmocněnce. Robert Králíček připravoval se na to v rámci stínové vlády. Máme zmocněnce pro oblast umělé inteligence. Padlo zde už jméno, zopakuji, pan Kačena, velezkušený člověk z celé AI komunity. Máme zmocněnce pro startupy, pan Jiránek. Za chvíli s ním mám jednání, opět člověk, který je ze startupové komunity. Máme zmocněnce dneska pro technické vzdělávání Tomáše Hamburgera. Když se podíváte, tak všichni ty lidé jsou lidé mladé generace, jsou to nabušení lidé, kteří dokážou přinést určitě nové pohledy na to, o čem hovořím. S hospodářskou komorou už řešíme debyrokratizaci, ale opět ne, že si sedneme a říkáme, musíme snižovat administrativu. No to říká každý. A co se proto vždycky udělalo? Už se připravuje zákon. Je to tady hodně práce právě hospodářské komory. A s venture kapitálovou asociací už připravujeme motivační programy pro odpisy a pro motivace v rámci této oblasti. Pro nás klíčová bude oblast exportu. Ekonomická diplomacie nebude jenom nějaká fráze, nějaký pojem, bude pragmatická, nenecháme se vykolejit, nebude to kyvadlo vychýlení ani na jednu, ani na druhou stranu a řekneme si své politické stanovisko, ale budeme dělat opravdu věcnou podporu biznisu, tak, abychom nepřicházeli o zajímavé trhy. Minulá vláda tvrdila, že úderem našeho případného vítězství začne naše orientace na Moskvu. V tuhle dobu tady už měly být, napletuli se tanky, Putin už měl telefonovat, už jsme měli žhavit linky, všechno, no tak zatím telefonovali pouze západní spojenci a Donald Trump s panem premiérem, ale to, co je podstatné, tak alespoň moje první cesta, když nebudu brát malé bilaterálky, protože samozřejmě první budou za ministryní hospodářství do Německa a za ministry a ministryní hospodářství na Slovensko, ty zvládnu v příštích dnech a už jsou připravené, tak ta hlavní cesta s letadlem podnikatelů a skutečně ve stylu velké podpory bude do Spojených států amerických a zvládneme ji ještě v březnu, už se připravuje detailně program. Takže vážná minulá vládo, nikoliv Moskva, ale Washington a Texas. No a co se týká další infrastruktury, tak to je pochopitelně trh práce. Když si projdete všechny firmy, tak zjistíte, že možná vedle energií je to, co je trápí nejvíc, je trh práce a jsou to zaměstnanci. Velká diskuze kolem toho je dneska emotivní a tak dále, že se nedohodneme s SPD a tak dále. Není to pravda, jsme dohodnuti. Ano,
My budeme důslední a tvrdí vůči migrantům, kteří zde nechtějí pracovat. Ale pokud zde někdo přijde a je schopen být zaměstnatelný, je o něj zájem někde, tak proč bychom měli prodlužovat tu proceduru toho, že se na to bude čekat 90, 110, 120 dní. My se budeme snažit mu ji urychlit tak, aby ti lidé byli schopni u nás rychle pracovat. A rovněž se můžete spolehnout na to, že zapojíme průmysl. Zapojíme český průmysl do veřejných zakázek. Pro mě je nepřijatelné to, že se budeme dívat na to, že tady máme 100 miliardové a možná bilionové výdaje v energetice, v dopravě, v obranném průmyslu a že české firmy budou hrát druhé než kvůli třetí housle. Prostě nebudou. Budou hrát první housle, budeme se na to soustředovat a i proto jsme tolik bojovali v rámci Dukovan o vyšší účast českého průmyslu a uděláme všechno pro to, aby se to posílilo. I proto se budeme dívat, aby v rámci obranného průmyslu zde byly firmy uspokojovány, respektive uspokojovány, aby se staly dodavateli firmy, které tady mají výrobu, tady budou rozšiřovat kapacity, tady budou investovat a to též do dopravy. Logicky můžete říct, z čeho budeme ty velké investice platit. No, to bych se mohl zeptat i minulé vlády. A teď to neříkám ani ve zlém, protože minulá vláda ještě slíbila další vrtky, slíbila toho poměrně hodně, ale už se nedodávalo to za B, z čeho se to tedy všechno odfinancuje. Konečně to, že vlastně došel dech vládě s těmi financemi, se potvrdilo i na tom státním fondu dopravní infrastruktury. Nemůžu jaksi tvrdit, že při tom malém růstu HDP, který zde byl za ty poslední 3-4 roky, se bude rychle snižovat deficit a současně se bude rekordně investovat. No to není možný, to mi nikdy nevyjde. A nejsou to investice v řádu desítek miliard, ale v řádu stovek miliard nebo dokonce v čase bilionů v součtu. Takže konec hry na schovávanou. Musíme si říct, chceme jádro? Asi se shodneme. Bude se dávat peníze do obrany v přiměřené míře, nebude-li to hon za procenty? Asi se shodneme, že musíme. Chceme investovat dopravu? No tak já věřím tomu, že nikdo z vás mi tady neřekne, že nechceme. Potřebujeme dálnice, potřebujeme obchvaty, potřebujeme posilovat bezpečnost na železnici a tak dále. No a pak si tedy musíme říct, z čeho to všechno zaplatíme. A tady je třeba se jako neschovávat a nehrát si na to, že to všechno zvládneme s razantním snižováním schodku. To není možné, protože to opravdu nejsou desítky miliard, jsou to stovky miliard korun. Takže přiznejme si, a je třeba férově říct, že může být za určitých konstelací třeba i vyšší schodek, než se třeba plánoval, pokud je to podloženo kvalitními investicemi a ty investice znamenají v čase hospodářský růst. A já říkám, nejsou to investice, které jsou třeba do té dopravy nebo do té energetiky, ale jsou to třeba výdaje spojené s vědou. Já to beru za stejně důležitou investici, anebo investice do zdravotnictví, které nám opět vytvoří určitý režim prevence. Mimo jiné vůbec nejlepší investice státu je investice do zdravotní prevence. Myslím, že je to 1:6, 1:7 návratnost. A do toho ještě neopomíjejme důležitou věc, kterou jsme začali rovněž realizovat, a to jsou okamžité úspory na rezortech. Takže zase žádné sliby, ale konkrétní činy. Na drtivé většině ministerstvech je to 5 plus 5%, to znamená prvních 5% se snížily náklady ještě v prvním roce, čili v roce 2025, alespoň u mě na rezortu to tak bylo. Dalších 5% v roce 2026. Abych byl úplně přesný, tak odešlo 41, nebo zrušili jsme 41 míst v roce 2025 a v roce 2026 to bude dalších 60 míst. Jenom pro dokreslení, když jsem končil na Ministerstvu průmyslu a obchodu v roce 2021, tak tam bylo 910 lidí, přišel jsem jich tam 990, takže ten úřad nebude nijak tím poškozen. Není to ale jenom o lidech, o snižování provozních nákladů, je to i o zamyšlení se nad sloučením organizací, se cvaknutím některých úřadů a tak dále, takže nebudu teď dlouho zdržovat, ale třeba z 11 úřadů, které jsou pod MPO, tam je teda desítky úřadů, ale u 11 z nich jsme přikročili ke změně a děláme z nich 4, mimo jiné Czech Trade, Czech Invest do jednoho, sloučit zkušební ústavy, kterých je 5, vytvoříme jeden národní zkušební ústav a tak dále. Závěr. Hospodářská politika, kterou jsem zde prezentoval, musí být postavena na 3 pilířích. Nejenom jako ta
vláda předcházející na rozpočtu a ani ten jí nevyšel, ale bude postavena na rozpočtu, na inflaci a na hospodářském růstu. A musí se to velmi zodpovědně balancovat, protože není možné jak si podpořit jenom jednu z těch oblastí. Za B bude založena na rozumu a na zákonu zachování energie, nikoliv na ideologiích. Bude založena na činech, nikoliv na slovech a v neposlední řadě bude založena na komunikaci. Ano, nebudeme se schovávat do falešných elitářských ulit, protože si uvědomujeme, že lidé, firmy, všichni ti, kteří ať nás volili nebo nevolili, to není v tuhle chvíli podstatné, jsou naším zákazníkem. My jsme tady pro ně a zvládneme to i bez komunikačních karet. Děkuji. Odebírejte nový kanál Občanské zprávy a nezmeškejte to nejlepší z české politiky.